mi došla paměť v telefonu, tak doufám, že aspoň tohle video dojedu. Uvidíme, buď to bude, nebo to nebude. Tak, já jsem říkal, že si poslední příslovečné učení, které se naučíme, bude příslovečné učení míry a ptám se na něj otázkou, do jaké míry? A nebo jak moc? Tak, zase chvilička, já to stáhnu. Potom, až se na to video budete koukat, tak si to samozřejmě stopněte, mrkněte se, na co potřebujete, to si případně opište. Na těch příkladech se to naučíte úplně v pohodě. Tak, já mažu. A příslovečná učení si ukážeme na příkladech. Tak. Příklady. Dáme si příklad za A. Přijdu v pět. Mám příklad přijdu v pět. Základní skladební dvojice v této větě kdo, co, přijdu, já. V tomto případě máme nevyjádřený podmět. Já v prvním pádě. Co dělám? Přijdu. Přijdu jednoty přísudy. V pět se nám váže ke slovu přijdu a ptám se na to přijdu. V kolik? V pět. Když se ptám v kolik, vím, že to je příslovečné učení času a značím ho půjč. To znamená nad napíšeme půjč. Výborně. Tak, jedeme příklad B. Zase úplně základní věta. Jdu domů. Jdu, přísudek, kdo jde, já, nevyjádřený podmět v prvním pádě. Jdu kam, domů. To znamená slovo domů, v případě, že se ptám kam, bude příslovečné určení místa, značíme bum. Příklad C. Jdu rychle. Opět, nevyjádřený podmět v prvním pádě, já. A co dělám? Jdu. Přísudek jdu. Na to vážeme slovo. Jakým způsobem jdu? Rychle? Jak? Když se ptám jak a jakým způsobem, víme, že to je příslovečné určení způsobu. Tak, značíme z. Poslední je příslovečné určení míry. Dáme si příklad věty tak, aby to bylo jednoznačné. To znamená, milujete hodně. Tak, nevyjádřený podmět já, kdo co, já, co dělám, miluji. Slovíčko tě v tomto případě řešit nebudeme, to patří úplně někam jinam, ale co dělám, miluji. Miluji tě. Jak byste se zeptali v případě, že byste příslovečné učení míry neznali a označili byste slovíčko hodně, jako příslovečné určení způsobu. Vy už ale teď budete umět příslovečné určení míry, protože se budete umět zeptat, do jaké míry nebo jak moc. A tím pádem víte, že slovíčko hodně je umí příslovečné určení míry. Protože miluji tě jak moc. Hodně. Příslovečné určení míry nám označuje nějakým způsobem jak moc něco dělám, kam až něco dělám, do jaké míry něco dělám. To stačí. Tak. Tak to byly rozvíjející větné členy, které jsme už dělali. Já se tady takhle opřu, abych na vás teďka teda viděl, nebo abyste viděli na mě. To byly rozvíjející větné členy, které jsme už dělali ve škole, kromě příslovečného učení míry. To se teď doma naučíte, na video se mrknete, já vám to ještě sestříhám tak, aby to dávalo trošku smysl. A v dalším videu si projedeme graf věty jednoduché. Tak mějte se krásně a naslouchejte.